Dobrý den, v křesle biznisu u Pavla Kleina dnes usedne Petra Torová. Aromaterapeutka pomáhající ženám relaxovat díky esenciálním olejům, terapii Access Bars a masážím v Praze a Kladně. Petra je profesionální aromaterapeutka a pomáhá ženám zastavit se v tomto zrychleném světě zaměřeném na výkon, dopřát si čas pro sebe a díky jemné síle éterických olejů a vědomého doteku rozzářit svou ženskou energii, rozproudit životní sílu a hojnost. Petra říká, že úspěšné ženy si dopřávají odpočinek, jsou si vědomi hodnoty své energie a jejího dopadu na biznis. Cituji. Když máte špatný den, nic vám nevychází, v biznisu je to na nic, tak se zastavte. Meditujte, dopřejte si masáž, terapii Access Bars, detox hlavy a z této jiné perspektivy přijde řešení. Pomocí aromaterapie zprostředkovávám svým výjimečným klientkám dotek jejich duše. Pomáhám jim plně se otevřít možnostem svého života, dopřát si péči a odpočinek a zase zacítit sebe, své kouzlo a podstatu. Petra Torová. Dobrý den, Petro, vítám vás v křesle biznisu. Já jsem si tohle studio provonil záhonem levandulí, který mám před ním. Takže já si myslím, že to máme i tematicky dobře nastavený. Vítejte. Dobrý den, děkuji, Pavle, za krásné uvítání a moc děkuji tady za pozvání. Myslím si, že díky té levanduli bude ten rozhovor náš hezky prostě probíhat v takovým relaxačním, uvolněným tempu a že prostě bude vlastně i to téma, které dneska máme, to pěkně jako potrhne. Jsem o tom zcela přesvědčen, protože já jsem chytil jednu vaši myšlenku, nos neokecáš. Já svůj nos neokecám, samozřejmě, ten je vidět na první pohled. Dá se říct, že velký nos velkého ducha svědčí? Nebo značí? Tak ano, na mém webu jste si mohla přečíst to nos neokecáš, bylo to myšleno trošku jinak, než jak jste uvedl vy. Nicméně to bych se asi do těch polemik ohledně toho velikosti ducha nerada teda pouštěla, a o nějakých mých partnerech a podobně, ale přesně tak, že náš čich možná se ani neuvědomujeme, i když možná po teďka covidu jsme hodně si to uvědomili, jak je pro nás důležitý, tak vlastně ty čichové buňky nás vedou přímo do mozku, do toho takzvaného plazího mozku, kde máme centrum pro emoce a naše vzpomínky. A každý z nás má zcela jedinečné prostě preference čichové, jak jsem se přesvědčila u x desítek, stovek mých klientek. A to se mi na tom líbí, že prostě nikdo si neřekneme, ne, tak teda levandule, to jako já třeba nemůžu, když nám jako voní, nebo si něco prostě nasugerovat, i když je pravda, že mě překvapilo, že i levanduly teda mnoho lidí jako nemá rádo. Já mám, a nebudu sám, já si myslím, že to je dáno fyziognomii člověka, že jeho vůně, kterou si vybere, mu za chvíli přestane vnímat, přestane ji cítit. A setkávám se s tím, že potom lidé, když sami vůni na sobě necítí, že se převoňují. Jsou velmi výrazní, že tedy to aplikují mnohem více, protože mají pocit, že málo voní, ale je to tak, že ten nos si na tu vůni zvykne? No, je to spíš tím, že vlastně ty čichové buňky, my je máme jenom tady na takovém opravdu malém místě. Jo. Je to takový jako oblast, takový knoflíček, když řeknu, nějakých pár milimetrů čtverečních. A ty čichové buňky, jak jste uvedl, když se začneme něčím vonět, tak my to cítíme, ale pak ty čichové buňky se vlastně jako obsadí, když tak řeknu, když si představíme, že tohle je ten receptor, tak ta buňka prostě se jako obsadí a my už to nevnímáme. Ale naše okolí, ano, to jste se určitě jako s
tím setkal. Já taky kolikrát už jako to nevnímám, tu svoji vůni, ale někde přijdu a všichni, ty tak hezky voníš, a jo, že prostě ti ostatní, kteří nemají to tak obsazené, tou naší vůni to vnímají. A my, když, proto se třeba čichá ke kávě, že jo, v parfumeriích, nebo když prostě jdeme potom do lesa, nebo je nějaký jiný věm, tak potom zase to vnímáme více. Že by se ten čich nějak jako opotřeboval nebo zvykl si na ten určitý typ vůně, je to možné. Určitě potřebujeme i v určitých fázích života nebo ženy v určitých fázích cyklu prostě líp vnímají nebo voní jim jako jiné vůně, takže mají trošku jiné preference. Neznamená to to, že mám vysoké čelo až po zátylek, že můžu mít ty čichový... tu čichovou buňku větší, to asi ne, že? To si jako asi ne, nebo že by jste jich měl nějak extrémně jako hodně, to si nemyslím, i když samozřejmě světoví parfuméři, kteří si pamatují x desítek a stovek různých vůní a niancí, tak určitě existují lidé s určitými predispozicemi, ale je to také hodně o paměti samozřejmě. Vy připravujete, nebo nabízíte klientkám vůni na míru. To znamená, vy si načtete nějaký osobnost, jak vystupují, nebo jaké mají povolání, co jsou ty vstupy, které vám umožňují to navnímat? Tak já dělám, říkám tomu osobní vůně na míru, protože jako je to vůně olejová, je to do takového parfémku, rolonku a je to vlastně pro určitý jejich záměr, pro určitý projekt, když tak řeknu. Takže to, co já, když ženy přijdou a máme spolu tu konzultaci, tak vlastně od nich chci vědět, pro jaký záměr to chtějí. A ty záměry jsou samozřejmě různorodé, jako jsme my lidé, každý jiný. Takže ať už jsou to nějaká témata partnerská, cítit se více žensky, více třeba zpomalit, protože v práci je to náročné, doma taky jsou nějaké nároky, tak ta žena potřebuje si utvořit nějaké hranice, nějak se v tom prostě všem cítí dobře. Nebo to může být i jako témata pracovní, kdy ženy třeba vedou nějaký projekt, nějaký tým a i jako potřebují zase spíše tu mužskou energii, prostě v sobě ukázat, ale můžou to být i různý záměry, že se jim třeba nedaří třeba i najít bydlení snu a podobně. Takže já na nich s nimi je vlastně pracuji takovým trošku jako brainstormingem, co vlastně, proč chtějí tenhle projekt, když tak řeknu, proč to vnímají jako důležité a jak se hlavně chtějí v tom cítit, protože vůně jsou spojeny s emocemi samozřejmě. Takže je to takové, trošku bych řekla, podobné jako to neurolingvistické programování, kdy my se vlastně dobereme k té emoci a potom já s ženama vlastně pracuji na tom, aby dělám vizualizace s nima, aby vlastně v těle ucítili to, jako když už je to zrealizované, jo? A ta vůně jim potom slouží jako kotva, jako taková připomínka pro to podvědomí, že už to dosáhli, že ta realita už je prostě hotová. A tvoříme potom tu vůni podle těch parfumářských zásad, kdy používáme 100% čisté eterické oleje. Já si to zjednoduším pro chlapa, protože slyším, že to spektrum vůní, nemyslím tedy těch ingrediencí, ale těch použití je mnoho. Já ano. Jsem si zpočátku před zahájením tohoto rozhovoru se mylně domníval, že existuje vůně úřednická, to znamená tu, kterou používám do práce, a potom vůně divadelní. Byl na společenský večer, ale vidím, že ten záběr je mnohem širší. Je to o tom, že když si sám dobře voním, tak si zvyšuju sebevědomí? Cítím se dobře, protože... Ano, přesně. Cítíte se jako emočně, když jste říkal, že máte třeba dva ty parfémy nebo ty kolínské vody, tak určitě jako jste rozlišil, že v té úřednické nebo v té kanceláři
chcete se cítit a působit nějak a potom máte, dejme tomu, tu vůni pro ten volný čas, tu divadelní. Můžete mít, mohl byste mít třeba z vůni nějakou relaxační, která, když přijdete domů, opravdu udělá nějaký, já tomu říkám retarder, jo, jako zpomalovat, že teď jsem prostě doma, to dokonce jsem měla klienta i jako muže, který přesně chtěl vůni, když přijde domů, tak ať úplně jako vypne, ať ho to tak prostě osvěží, zrelaxuje. Takže těch možností, jak jste poznamenal, je jako daleko více. Vy jste mi v podstatě vzala otázku, protože já jsem se chtěl zeptat, zdali pracujete i s muži, protože já rád vnímám vůně, já jsem na to poměrně citlivý, nemyslím, že mám citlivý nos, ale mě to utváří tu osobnost. Já, když to vezmu na sobě, vztáhnu k sobě, tak když jdu na jednání, tak si zkontroluji oblečení, jestli jsem v pořádku a jestli mám správně užitý parfém nebo vůni. Správně nevím, ale to, co mě voní a to mě, jak si ukotví, hele, jsi OK, můžeš do toho biznisu. Je to tak, jo? Jo. A pracujete tedy s muži? Pracuji s muži, i když většinou je to tak, ti se dostanou ke mně většinou tak, že vlastně ke mně chodí jako ty jejich partnerky. Takže ať už je to na ty potom aromamasáže nebo na ty vůně, to teda je opravdu to byl snad jeden nebo dva muži zatím, tak většinou je to tak, že řeknou, je a tak ten můj partner by taky jako potřeboval třeba zrelaxovat, vypnout, to by se mu líbilo, tak mu koupí dárkový poukaz, jo, a tak se ke mně většinou ti muži pak dostanou. A mohu tohleto vaši tradici přerušit a přijít k vám bez doporučení partnerky? No to určitě. A požádat vás, abyste připravila individuální vůni, protože já mám rád věci individualizované. Nejsem úplně konfekční typ, takže i toto je pro mě, by pro mě bylo přínosem, že a teď jako to záměrně zlehčím bez urážky, že to nekoupím v nějaký parfumérii, no, jenom podle značky, jo, jenom abych byl top, že používám tenhle velmi drahý parfém. Ale mě jde o tu individualizaci. To znamená, mohu být vaším třetím mužem, ale prvním, který přijde bez doporučení partnerky? No to určitě můžete. My potom samozřejmě s těma klientkama nebo s váma pracujeme, jak říkáte, individuálně, takže byste vlastně sdělil nebo řekl, jak byste se chtěl cítit, co by to mělo ve vás jako podpořit, protože jak jste říkal, když třeba jdete na jednání, tak asi si vyberete vůni, která vás tak jako prostě podpoří v tom, že teď jdu prostě já tu svoji mužskou energii třeba prostě tady projevím v tom jednání, vyjednávání a tak dále. A tvoříme pak tu vůni, takže bych vám dala škálu eterických olejů. Začínáme od těch takových těch nejtěžších, které tvoří vlastně kořeny, tak vůně pro uzemnění toho záměru, ale i nás samotných, protože potřebujeme stát nohama na zemi a tam se používají eterické oleje, které se destilují z pryskyřic, třeba z dřev. Muži si hodně rádi vybírají cedr třeba, jo, nebo se používá kadidlo, vetiver, to je opravdu krásně uzemňující vůně, která myslím si, že i ve vašich kolicích se taky najde. A potom se tvoří srdce, vůně to určitě člověk tak jako pochytí, že ty parfumáři používají tyhle ty části toho parfému. Tam už je více bylin nebo i květů a pro muže se krásně třeba hodí cypřiš, jsou tam nebo i jehličnany, různé smrk krásně jako zvedá nebo tak podporuje tu mužskou energii. Takže a můžou se samozřejmě přidat i nějaké květy. A potom je hlava vůně, kde jsou citrusy nebo nějaké trávy a tam samozřejmě je taky na výběr celá škála. Mě tohle to zaujalo, protože jak během vašeho hovoru mě vlastně došlo a buď to mě to vyvrátíte nebo potvrdíte, nebo se nevyjádříte, máte všechny nezvědomosti. Jestli já občas vyjednávám, nejsem profesionální vyjednavač, ale za své klienty někdy vyjednávám,
Představme si 6 mužů v místnosti. Je to taková ta šedá zóna, všichni jsou stejně v oblečení, to znamená, já tam přijdu, si jedou boty, oblečení, hodinky, co mám na sobě, jaký mám brýle, ale když budu mít svoji vůni, můžu upoutat jejich pozornost více? Za mě ano teda. Určitě ano, samozřejmě, jak jste říkal, není moc jako záměrem to nějak přehnat, aby je to mohlo iritovat, ale na druhou stranu je to určitě v podvědomí, to vnímáme, jo. Vnímáme prostě, že ten druhý jednak, vy se budete samozřejmě cítit lépe a i oni vnímají to vyzařování a i tu vůni, jo. Je samozřejmě tam i více faktorů, do kterých bych se asi nechtěla teď pouštět, jako jaké je místo u stolu, že jo, to je potom podle toho feng shui a další věci, jo, tak to už, když člověk využívá, tak samozřejmě si může to vyjednávací, tu pozici ještě vylepšit, ale ty vůně určitě, jednak vy, jak říkám, to budete vnímat, ale i oni budou vnímat to vaše celkové jako držení těla, vyzařování a to se určitě i podvědomně prostě odrazí. Vyjednávání je složitý proces, má mnoho pravidel i nepravidel, člověk musí být na všechno připravený, ale když tam jdu jako vedoucí vyjednávacího týmu, já chci na sebe strhnout pozornost, proto se na to ptám. Z mýho pohledu je to hodně důležitý pro manažery, protože když jsem manažerem, mám svůj management, a tak ta vůně vlastně podpoří moji osobnost a tím pádem, a tak to vnímám já teď osobně, teď v tomto okamžiku, tak na sebe tu pozornost víc poutám, protože nevoním jako všichni ostatní drahými parfémy, ale voním nějak jinak. To znamená, že jsem něčím jiným zajímavý. Víte, že u toho vyjednávání jsou niance, kam se posadíte, jestli sedíte proti světlu a tak dále, to nebudeme rozebírat, to se nepatří. Ale já tu vůni pro tu mužskou část, protože to ženské rozumíte vy mnohem líp než já, ženy nerozumí mnohdy mě a já jim, ale to už je jiný druh povídání. Ale za mě si myslím, že toto je jeden z prvků, který by šel použít jako jistou výhodu. Jednak ano, to sebeuvědomění, jsem úplně v pohodě, jsem sklidněný, ale současně jsem něčím jiný než ti ostatní. Proto management je to třeba z mýho pohledu hodně důležitý. Já tam musím být jiný. Když budu šedivý, tak si mě nikdo nevšimne. Nepustí mě ke slovu. No, tak to samozřejmě. Ano, mě vás určitě podpoří v tomto. Tak budu vaším třetím klientem a úplně atypickým, který ho tam nepošle žena. Vy teda se pravidelně sprchuju voním, ale budu vaším klientem, protože muži, jak postupují, nebo jak postupujeme my obvykle, buď to nám to koupí, doporučí partnerka, anebo prostě ve své samolibosti jdeme po té nejvyšší ceně a řekneme si, toto je nejdražší, tak toto bude nejlepší, protože my tomu nevěnu, nebo já tomu nevěnu až takovou. Ale tohle to mě dává, to, co říkáte, mě dává smysl. Navnímal jsem také, ale že se zabýváte aromaterapií, ta je, myslím si, že převážně pro ženy, ale to je moje domněnka pouze. To tak? Ale my se vlastně celou dobu bavíme o aromaterapii. I ty osobní vůně spadají do aromaterapie. Je to jeden způsob práce s eterickými oleji, kterých je jako vícero. Ale jezdíte s klienty vonět moře. Jezdíte s klienty poznávat jiné vůně do destinací, které jsou voňavě zajímavější než náš smrkový, tedy teď beru ještě bez těch kalamit, býval smrkový les, který voněl, ale vozíte nebo jezdíte s klienty i nám. Jak to probíhá, takový váš event, nebo jak to správně na to? Tak zatím teda jsme realizovali aromacesty na Kypr a vlastně tam jednak je to samozřejmě ostrov bohyně Afrodity, prostě hodně ženské energie, ale na druhou stranu samozřejmě ten motiv je jet tam
kde rostou ty aromatické plodiny, rostliny, jako ve svém přirozeném prostředí, což Středomoří je vlastně od starověku. A tam se potkat s lidmi, kteří jsou v sepětí, kteří pracují s těma bylinama, kteří je vlastně destilujou, protože většinou vidíme tady v obchodech už ten finální produkt, jo, ať už je to ten eterický olej, nebo je to nějaký parfém, nebo je to ta květová voda, ale vlastně trošku to, co je zatím, jo, a tam vlastně vyjdete jenom ven a když tak řeknu, roste to tam jako plevel, ten rozmarín, tymiány, je tam to prostě na dosah, tam jasmín vám voní pod, takhle by vám pod oknem vonil jasmín třeba. Takže do toho úplně jako prostředí vonavého přirozeně, kde se to používá samozřejmě ať už jako kulinárně nebo i pro různou kosmetiku a podobně. Takže je to takový jako relax, jako jednak u moře a druhá i taková jako nechci říct vzdělávací, ale zážitková cesta zaměřená prostě na vůně. A ti lidé při téhle akci se vlastně překlopí do vonavého světa, že nechají ty, ty svoje negativní emoce v tom začouzeném městě a teď přijdou někam, kde jim to voní. Proto já třeba chodím do lesa, že jo. A když říkáte, že ty receptory se zaplní, takže když já budu střídat smrkovej a borovej les, tak po každý ucítím, jo? Jako, když to budu prohazovat. Pokud tam bude dostatečně velká koncentrace, když tak řeknu, a bude třeba i slunečné počasí, protože samozřejmě to slunce a vysoká teplota otevírá ty žlázky v těch rostlinách, které vylučují ty eterické oleje, takže to byste měl cítit. A tam hlavně je i to zpomalení, které je teďka pro nás, nebo já ho vnímám jako důležité ve své práci nebo vůbec i pro podnikání a vůbec pro život, pro naše zdraví, ať už fyzické nebo psychické. Takže tam je to opravdu takovej slow life, že v tom Středomoří, na tom Kypru, prostě tam se nikde nespěchá, zpomalíte, dobrý jídlo, všechno, prostě relax, vůně, setkáte se s lidma, kteří se s těmi bylinkami zabývají, kteří je destilují pro hodně lidí. Je samozřejmě, to nikdy neviděli, nebo je to novinka, jak vůbec se ty rostliny třeba dají zpracovávat a využívat. Já teď trošičku do těch technikálí, kterým nerozumím, nechápu je. Ten olej nebo ta vůně, jakým způsobem se stabilizuje bez chemických přísad? No, jako neočekávám odbornou přednášku, nerozumím, jsem v tom nezdělán, ale... Dáte se na eterický olej. Eterický olej, protože všude vlastně vydávám konzervanty a podobně, aby to dlouho vydrželo, udrželo si to, tu kvalitu a tak dále, ale vážně tomu nerozumím. Tak jestli, jak vlastně udržíte stabilitu, aby to nedostalo... A když to přirovnám k vínu, když se s vínem nepracuje, tak mění svoji vůni, charakteristiku, chuť, až najednou úplně umře, až vlastně vydechne. Stane se to někdy eterickým olejem nebo po jak dlouhé době, když to případně nepoužijeme? Teoreticky se to může stát, ale eterické oleje vlastně vznikají, je více způsobů, ale jedna z nich je ta destilace a olej, ten název olej, ono to není jako rostlinný olej, ale vlastně se tomu říká olej proto, že při destilaci parovodní, tak ta vrstva toho eterického oleje plave nad tou vodní fází. Takže tomu řekli olej, ale chemicky to nemá složení jako rostlinných olejů, které by mohly žluknout, nebo je tam nějaká podobný problém, asi kam míříte, nevím. Takže je to úplně jiné chemické složení a vlastně i ty rostliny se vytvářejí ty eterické oleje, aby je ochránili před škůdci, třeba před mikroorganismy, hmyzem, nebo před prostě mikroorganismy různého velikosti a druhu. Takže vlastně mají i antibakteriální a antimikrobiální nebo i antivirové účinky.
Takže tam z téhle strany žádné jako riziko nějakého zkažení není, ale nějaké riziko oxidace je možné, třeba u citrusů. Spíše jde o to tu lahvičku pořádně zabírat, když už ji používáme. A každá vlastně lahvička eterického oleje od výrobce je tam určena datum spotřeby, takže řídit se podle toho. Ale není to tak úplně vždy, protože některé látky, spíše bych řekla absoluje, což může být třeba, jak jsem říkala, to kadidlo, pačuli nebo i ten vetiver, který jsou právě z těch kořenů, jo, z pryskyřic, tak ti třeba tím časem, čím jsou starší, zrají jako víno, když tak řekneme, a opravdu tak jako krásně vyzrají a mají ještě jako lepší tu vůni. To by vám parfumáři jako potvrdili, že třeba můžou mít v archivu nějakou takovou vydestilovanou nebo vyextrahovanou záležitost třeba i po 10 letech, a jak je to prostě úžasné. Děkuji za vysvětlení, protože ten olej právě ve mně evokoval tu možnost toho vluknutí, když to takhle nazveme. Co byste doporučila mužům? Protože teď jako nebudeme tomu říkat konfrontace, ale pracujete převážně se ženami. Co byste doporučila mužům, jak mají ty vůně vybírat? To znamená, mají vybírat sami, mají se obrátit na vás, což já bych preferoval, tu individualizaci, anebo prostě mají jít a jít po té nejvyšší ceně, pokud na to mají. Před mnoha a mnoha lety se všichni polívali pitralenem a mysleli si, že jsou cool. A dneska potkávám ještě pořád někdy takový lidi. Jak má muž tu vůni vybírat, když ji vybírá sám? Chce překvapit sám sebe nebo partnerku? Manažer, teď bereme manažerský, protože tam já to vztahu k tomu biznisu proto, že tam může být pochybení. Jestliže mně přijde člověk na jednání a jak si, protože já osobně nemusím vanilku, tak já vím, když bude vonět vanilkou, tak ve mně bude vyvolávat negativní emoce, budu ho brát jako sladouška, který prostě neumí sám se sebou pracovat, a už jako vyjednavač vím, že mám nad ním navrh, protože řeknu, hele chlapče, tady se ukázal jako slabší kus, pardon, že to takhle použiju. Doporučení, prosím, pro muže, jak vybírat vůně? A tak děkuji za tu otázku, mě vůbec jako překvapilo, že někdo může vybírat podle ceny, jo? Tak to je pro mě novinka. Jsme chlapi. Jo. Takhle, ty vůně, když se o nich bavíme, ty osobní třeba, co dělám, tak jsou vlastně, jak říkáte, personalizované ze 100% eterických olejů. Ale ty vůně, které máme teda v parfumeriích, jsou většinou v lepším případě nějaké aspoň natury identické, neli syntetické, protože tím pádem jsou daleko samozřejmě jako výraznější, sytější a hástálejší taky. Jo? A není určitě na tom teda nic špatného. Dneska hodně značek, je vidět velký příklon k přírodním věcem, jo? Takže určitě se najdou. Ty budou teda určitě i teda dražší, ale vždycky preferuju vybírat jako sám pro sebe. Nevybírat ani manželce, já jsem to teda děsně neměla ráda, jo, prostě. Vybírejte opravdu sami sobě a řekněte si, jak se chcete v tom cítit. Opravdu ten svůj záměr, jo, jestli to chcete do té práce, jestli to chcete třeba na volný čas, když jdete někde s kamarády, nebo jestli to chcete, jak říkáte, mít na nějaké slavnostní příležitosti, tam se určitě chcete cítit taky jinak, než na vyjednávání. Takže i to si říct, protože, jak říkáte, když přijde někdo s vanilkou, tak vůbec asi třeba nepřemýšlel o tom, že jde na pohovor, co chce docílit, jaký je jeho záměr, jo, jestli tu práci chce, nebo jestli chce prostě vyjednat ten projekt, tu spolupráci. Takže i takhle přemýšlet o tom, jak se chci cítit vlastně, pro jaký
jakou příležitost to chci. A potom si dát čas. I v těch parfumeriích máte ty proužky papírový, na který si můžete tu vůni jako nastříkat. Ale když už máte nějakého svého favorita potom, tak je dobrý si to samozřejmě dát na kůži, na zápěstí, protože jinak to na vás bude vonět a působit ve spolupráci nebo prostě s tím vaším pyžmem. Opravdu na každém to voní jinak. Jedna vůně si můžete koupit, já nevím, teď mě napadá i v Saint Laurent a bude to ta samá vůně, ale na x mužích bude vonět úplně jako jinak. Berte i v úvahu, že třeba se budete potit, bude stres, tak zase je to jiné. Takže bych si tu vůni prostě vyzkoušela na kůži, třeba bych s ní strávila celý den a teprve potom bych si šla ji koupit. No, mně se to jednou přihodilo, že jsem si byl vybírat vůni, použili na mě v parfumerii ty papírky, já jsem si potom připadal jako utřinos, protože jako jsem něco, tady mě něco vonilo, tady mě něco vonilo a takhle jsem si toto dnešně slečna upozornila, že tudy cesta nevede a přesně mě řekla, tohle stejně jsem si nevybral. Proto já se rád obracím na profesionály, na lidi, kteří tomu rozumějí, abych neudělal chybu, protože já v ten okamžik se ji můžu cítit úplně jinak, ty parfumerii, než když potom přijdu domů nebo někam na jednání a je to naprosto něco jiného. A teď to odvrhnu, protože vlastně to není to, co jsem cítil v té parfumérii. Takže moje doporučení, teď beru z toho mužského pohledu, z toho manažerského pohledu, vůně patří k osobnosti každého manažera. A ten, kdo chce na sobě pracovat, a kdo chce být klidný, kdo chce být vyrovnaný a kdo chce být výrazný, nemyslím vůní, výrazná osobnost v jednání ve firmě, tak by asi toto měl mít vyladěný nejenom drahý boty, drahý hodinky, drahý oblek, ale i, neříkám drahou vůni, ale vůni, která k tomu patří a vytváří vlastně celkovou tu osobnost. Zhrnul jsem to takhle, takhle jsem to pochopil z našeho rozhovoru, takhle je to správně? No tak správně, tady se asi nehrajeme na správně, ale určitě je to takový dílek skládačky, který jako vnímáte správně důležitě. Tak správně zaznělo tam jednou, takže správně. Ano. Z mýho pohledu je to takhle v pořádku, nebo takhle by to mohlo být. Tak nechejme to v této rovině, ať neříkáme, že to je černý nebo bílý, ale takhle by to mohlo být. Já vám děkuji za krásný vonavý rozhovor. Já děkuji. Ani jsem netušila, jak se budeme teda, že to bude kolem mužů většinou a je to pro mě hodně jako taky nový pohled osvěžující, takže děkuju. Já vám to řeknu naprosto jednoduše, protože já ženské duši rozumím jenom částečně. Já mnohdy nerozumím ani sám sobě, takže proto hovoříme o muži, kde se cítím víc doma, než v ženském světě. Bylo to velmi příjemné, děkuji moc krát, spojíme se a já si se dovolím u vás objednat na osobní konzultaci. Já mám svoje favority a jsem zvědav, jestli mě řeknete, že by toto mohlo být, tato vůně by mohla být pro mě. Je to z mé pouhé zvědavosti, jak to vlastně funguje, jestli mám v sobě ten pocit té vůně a jestli se na tom sejdeme. Ale nechám si určitě od vás poradit a můžu to doporučit, ženám nemohu doporučovat, to jste vy, ale mohu doporučit to, že mají být vyladěný celek. Sklidněný, vyladěný celek. Já vám moc krát děkuji, Petro. Já taky moc děkuji, bude mi ctí a myslím, že vám vůně případně otevřou úplně nové obzory, aspoň teda ty přírodní a dozvíte se, co se za nimi dále skrývá. Takže já jsem velmi zvědavý, proto i točíme takovéto rozhovory, které nejsou zaměřeny na excelovské tabulky, ale dělají komplex člověka a dělají a sklidňují i v této době. Ještě jednou moc krát děkuji, přeji vám krásný vonavý den, otevřu dveře do studia a pustím si sem levanduly. Tak já taky moc děkuji a užijte si hezkou relaxaci. Krásný den. Mějte se pěkně, nashledanou. Nashledanou.